Každý, kdo nás v crowdfundingu podpoří, od nás dostane dárek, nulté číslo nového deníku. Bude jim obsáhlý speciál připomínající sté výročí vzniku Československa. Nabídneme v něm exkluzivní rozhovory s mimořádnými osobnostmi z České republiky i ze zahraničí, původní reportáže, desítky stran zajímavého čtení. Podpořte nás a už 28. října od nás dostanete nulté číslo nového deníku.